Ježiš, dneska je tak krásný den. Musím natankovat auto. Tam... Ty krov. Co tam dělal ten člověk? Ježiš. Jak jsem se sem dostal? Ej, co tady děláš? Kdo seš? Ty seš ten, který jsem srazil? Bengala, bengala. Jo. Já se vám... Tak jako já to nemůžu, ty jsi mi tam vlez, ty jsi byl ožralej nebo co? Já si ti tam vlez, koukni kolik menší mám teď péro. Vždyť stejně předtím ani nebylo vidět. O nic se to nezhoršilo, teď je furt stejný. Možná ještě trochu, možná ho máš ještě větší. A já ti říkám, uklidni se nebo půjdeš znova pod hrob. Uklidníš se. Ne. Uklidni se, no ne, ty se uklidníš. Ne, já se neuklidním. Jdi do háje. Ty se uklidníš, ti říkám, protože ty si za to mohl, ty se zežral jak svině, vole. Ty jsi se zežral jako svině, vole. A pak mě tady... Ty jsi mě přejel. Já jsem jel natankovat. Kam jak jsem se vyhrůval? Tak pojď, vole. Já ti říkám, že já jsem tě... Hej jo, čau lidi, my vás vítáme u tohohle z toho videa, dneska jsme v GTAčku. Jsem tady s mistrem Cool Trenclem. A řekneš mi, co dneska budeme dělat? Budeme teď dělat takovou challenge, že se budeme snažit vydělat co nejvíc peněz, ale když jednou umřeme v GTAčku, tak si musíme smazat tuhle postavu. OK. Takže to je dnešní video a snad si ho užijete prostě, no tak. Já budu hodnej. Musíme plavat vlastně, co? Jo. Bomba. A mě pan Bůh řekl, že by tamhle mohlo být auto možná, jestli si to rozmyslí. Jakože tam bude mít auto, když tak, jestli budeme hodní. No. A tak bude frajer. Ale jako mohl dát oblečení ten čurák teplej. Teda, to jsem nebyl, já to byl ten vedle mě. Mě právě řekl, že se pořád kouká. Jo, kam tady fakt je... No, proč nám dát takový stav, jako takový tragický stav? Proč to vypadá jak Lego kostka? Jaká money for us? A počkej chvíli. Flare, tam jsou peníze. Teď si vezmu svoje auto, protože proč ne? A potom až kolekne ten flare, tak si budeme vzít nějaký věcičky zadarmo. Co tu jsou? Garáž a auto a dům. Jo, protože jsme koukali. Na ulici. Protože jsme koukali a sice to auto jakože je strašný, ale je tady jedno brutálně dobrý auto za free, je to driftovací auto. Počkej. Jaká půlka tvýho mozku nefunguje? Ty si v jedné větě řekl, že je sice strašný, ale je vlastně skvělý. Já vím. To bylo naschvál. Kdo na mě dal bounty, no do píči? To se občas stává jen tak. Jo, ten týpek, co jsem mu ukradl to auto. Hele, musím si tady stoupnout a najít další flare. Když tady někde jít další flare? Já ho zrušil ten flare? Tam, už ho vidím. Jo, já taky. A za ne každý peníze nebo jenom ty? Tak kdo to sebere? Takový závod. Já bych si za tenhle flare ale koupil nějaký decentní, nějakou zbraň a nějaký decentní oblečení. Co děláš? Já to budu mít, jo? Já budu mít. Já budu hodnej! A takže to je moje. Ty jsi takový čurák. Taky je to souboj. Ale není na život a na smrt, protože jako to by bylo blbý. Ale je to na život a na smrt, vole. Ne. Pokud to nebude moje, tak jsi mrtvej. Jo, to je mi líto, hádej, kdo má sekerku. Ty, ale já mám skill, chápeš? Ty máš skill, jo, CSK, viď? Jo, CSK. Jo, super. Kurva, mě to klouže. Tak čau. Tak čau. Fuck niggers. Tak čau. Já ty peníze stejně nepotřebuju.
A proč ne? Slova. Když nemáš peníze, ne? No, nemám. No tak proč je A já jsem nepotřebuješ? skromný člověk. Ale já ne, vole. Jsi pičus. Kurva! No, ne. Jeď! Jeď! Dělej! Jo! Jo! Má cenu. Jo! To je poslední flare, tam to, co máš. Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. Kámo, a my si nemůžeme ani nic koupit, a mám level 1. Ty si nemůžeš nic koupit. Teda, jo lidi, já musím si brát, jelikož jsem cripple a omylem jsem si tam nechal level na té postavě, takže mi pár tady Cool Trends bude říkat, jakou zbraň si můžu koupit a jakou ne, aby to bylo stejně vyrovnaný. Takže prostě budem dělat, že mám level 1. Čuráci, ne, já jsem blbej, já jsem se málem nechal přijet autem. Tohle vem tohle, počkej, vem tohle. To je Jaguara? Jo, jo, jo. Ne, on se má pryč. Uhni. Teď mu mám zastřelil omylem. Ten bude dobrý tenhle Jaguar, kámo. Toho ti Máš nechám. ty věci kolektnutí nebo ne? Jaký věci kolektnutí? Mám No no. to ten flare, kolik to bylo? 25 000 a levely. Ty jsi Ty co tam je, co můžeme dělat? Já bych udělal Dexe teď. Já bych taky udělal jednu dexe, aby jsme měli zbraně. Tak jsem Já jsem tady teď viděl Mercedesa, Gčko, udělat wheelíčko. No vidíš. To to laguje. Mně se taky laglo, Když kámo. mám někoho se špatným internetem jako spolujezdce, tak se mi to laguje. Ty jsi řek? Je nám pistol žádnou, vole. Ne. Máš pistolku? Ty krávo. Už se začalo hořet. Já nevím. Mám dobrý. Wow, easy. Mám dobrý shorts content. Na co? A proč tam to začalo hrát z ničeho nic? Ej, dávej headshoty s tou pistolkou, jo? To musí dělat, kurva, musíš dávat headshoty, jinak to... Nedoděláme, jinak to ne to. Kámo, ty dávají tolik. Problém. Mě tak trochu došly všechny náboje. Pak jdou ti dropnout náboje. Já nevím jak, když tak. Tam máš nahoře nějakou klávesu na drop ammo. Ne. Jo? Ne. Fakt ne? Ne. Tak jsem píč. Jo, to je super. Tak Ty to krávo. musím risknout. Já taky. Ne, prosím, nech mě vzít si. Ne, fuck it, jsi takový čurák, hroznej. Oh god, nigger. A víš, že mi tady nepřekáž, že jsem čurák. Tam má AKčko, To mé je milé. X. Já jsem si říkal už v duchu, oni někoho konečně nějaký motocyklář přijel se zbraní. On to jenom Dex. Který chce mít se mnou sex. Mňam. Kolik jich přijelo? Jo, hodně jich tam je, no. Strašně hodně. Ne. Uf, ne, já nemám náboj.
A já fakt potřebuju teď fakt, jo? Teď jako životně nutně potřebuju náboj. Jak tě kryju, dělej. What the fuck? Ne. God damn, já mám málo nábojů. Umři. Ano, chci odstranit dele. Čete, já bych řekl, že taky chci. Piče, prostě jsem řekl, že to je prostě čet. Já plný životy. Já nemůžu, to bylo zase SMG, byli nebo něco. Za... Proč? Kámo, to je v prdeli. A to je v prdeli. To je v píči. Kámo, to je v píči. Sex. Já musím dělat tu postavu znova. Tak počkejte, teda se zavřu oči a vyberu random postavu. Nebo tady je nějaký tlačítko, jo, tady je tlačítko na random. Co budeme dělat? Děláme zase Dexe, nebo co? Já mu proč mi... OK, vypadám jako plný čurák, vole. Já jsem se rozbil klávesnici. Já teď dal 4x pěstí. A tak nevypadám aspoň zase tak špatně, vole, no tak. Já už mám level 0. Jsi spokojený. Já si jdu ukrást, a já víš co? Víš jak je ten Angel, ten chlap Angel? Tak mě to vybralo jako toce, takže já jsem tlustej. Počkej, ty když si vybereš Angela jako otce, tak jsi tlustej. Jo. Nebo ne tlustý, ale prostě mám tváře tlustý, všechno tlustý. Prostě říkám, já jsem hubenej týpek, ale mám tváře tlustý, ty vole, kdybych žral mekač a pak 3/4 roku posiloval. Tykrát tak to chci tohle auto. OK, mně se neukazuje, kolik mám peněz, ale tak to mi vůbec ne... Dobrý den. Piči. Hej, co mám dělat, když jsem ho vyzlobil, takže na mě vytáhl pistol? Kdo? Ten v Ammonitionu. Tak si asi No tak já jdu na... Já to byl autem, víš. Tak si to jinýho. Ty blbej, kurva. Kam on je tak daleko další, on až 1 míli a já mám... Já dostal 2000 jen tak za nic. Kurva, rychle do Freds Only, ještě to zabil! Já nejsem ve Friends Only, já se taky připojím, já se jenom vezmu tu zbraň. Ty nejsi ve Freds Only, já se připojuju k tobě. To mám strašný outfit, ale mě ještě asi úplně jedno. Kde to máme? San Andreas Superauto, tady je za free tady to. Já si plně koupit baráček. Já mám baráček. Já si koupím Macebank. Macebank si koupím rovnou. Tak. A nás spawna. Tam je jedna si koupím baráček, k tomu chápeš. Dynasty 8, ano. Tak já si koupím tenhle barák za free, protože proč ne, prostě. Tak to taky za free, tak garáž. A chci nás spawn do Sanitas. Sanitas, tak koupím si auto. A to dělat tak se znova. Jestli teď můžeme, tak asi už rejčujte. Já si koupím tuhle garáž rovnou. Tak. Já jsem na svém waypoint, spawn location. Apartman, garáž, apartman. Já si koupit pár aut nějakých. Tak já mám Turismo R a to za free auto. To si koupím taky. Počkej, kde tak? Jo, tohle, tam si to dám, ano. Co ještě je ty za free? Nevím. Já si koupím tu obej omys, ten je docela dobrý. Omys je v pohodě, no. A dá se semhle. A já si koupím ještě to, Duke Osmrt. Jo, to je dobrý vlastně, to dá armor v misích. Můžeš jo? Jo, to je pravda. A jo. Já si sobě koupím na free věci do Vostoku, já jsem blbej. Já jsem ale blbej. A možná ještě Turismo R nebo Banshee, Brava do Banshee bych si koupil. Kdo ty Turismo koupím? Takže taky nějaký za free, co? Hele, abych dělal za úkol vydělat 1 milion nebo 2, ne asi. A dodělat Dexe.
Jo, ten milion musíme vydělat oba dva. Mhm. A můžeme farmit mimo kameru, nebo ne? Ne, to by nebylo zajímavé. To je pravda, to je pravda. Tak mě už přišel Duke O smrt. Jo. Mám proto dojet, nebo ne? No já si tu beru všechno, co jde zadarmo úplně. Já jsem si vzal jenom docela ty dobrý, lepší auta. A já jsem neřekl auta. Jo, takhle. Si beru úplně všechno, co si pamatuju, že je zadarmo. Jenom tak, protože je to zadarmo. Počkej! Co? Co počkej? Zastav se. Běž na silnici a zastav se. Zastav se na silnici. Trošku, no takhle. No. Oh yes! Jo.